Tak jo, dneska se podíváme na Reddit, takže doufám, že se vám to bude líbit. Takže čau, já jsem Mož a vítám vás u dnešního videa a dnešní video je trošku něco jiného. Jak jsem na začátku říkal, je to z Redditu a konkrétně se budeme koukat na ne můj Reddit, protože furt nevím, jak to mám vytvořit, ale mě tam vždycky napíše nějaký content, banet, takže nevadí. Dneska se budeme koukat na Reddit konkrétně Vojty z The Top, což je youtuber, který má nějakých 90 000 odběratelů, takže z jeho Redditu budu brát tady ty obrázky a memečka. A myslím si, že to není špatný nápad, protože on natočí hodně videí na to, ale lidi tam pousnou ještě třikrát klidně víc meme, ale on to všechno nestihne, že jo, vidět. Takže já všechny zase nevidím, ale projedem si to a pokusím se, aby všechny, co má on, nebyly i u mě, aby to bylo trošku něco jiného. A abyste neřekli, tak jeho kanál bude tady v kartě, ale on to nepotřebuje, jako. Ale když už jeho Redditu čerpám, tak aspoň ať tam ten odkaz na něj, na jeho kanál je. A mohli jste vidět i nový intro, takže pokud se vám líbilo, můžete dát like a napsat to i do komentářů. A dneska nebudeme zavítávat do New Post, ale do sekce Hot Post, jo. Tam nechodí skoro žádnej tady ten prostě youtuber, který má takhle Reddit, protože tam prostě nechce chodit. Takže my se tam podíváme a uvidíme, co tam bude zajímavého. A jestli se vám tady takovýhle tvorba nebo takovýhle styl videí bude líbit z Redditu, dneska jsem si vzal teda dres Slovanu. Pokud se vám to bude líbit, tak dejte like, můžete napsat do komentářů a můžeme z toho udělat nějakou sérii. A jdeme na to, jo? Jdeme na to. Tu první post já jsem nějaký přeskakoval, protože tam nebudu dát všechny, že jo? Co vidí ostatní, co vidí fanoušci Sparty? True, ale kdybych to vyhrál Slovan, tak to vidím asi taky, no. Taky to asi vidím. Tak uvidíme, jestli tady nebudou memečky na nějaký takovýhle právě na to finále MOL Cupu, no. Co takhle koupit mladého hráče? No, celkem true. Potom, co koupili Pjaniče, podle mě úplná kravina. Když vyměnili Artura, který mu je nějaký 24 a bude lepší jak Pjanič, který mu je 30, jo. A ty vole, to je podle mě, pro Juventus je to dobrý, ale pro Barcelonu je to totální píčovina, jako. Protože to je kravina prostě. Tak jsme se dočkali, jo? Tomáš Souček dal gola, já jsem to viděl, jeden mu neuznali, druhý pak už jo. Když máte tento poločas smůlu, můj skill. Dobrý mým. Zatím se mi to líbí. Pokud se vám líbí i takovýhle formát videí z Redditu, tak dejte like určitě a můžete napsat do komentářů a v tom mám pokračovat, je to zase něco jiného a je to zajímavý, jo? Myslím si, že jo? A hlavně na tom Redditu, co ty lidi postují, tak Vojta to všechno nestihne ani projet. A není to všechno v tom videu, takže se to tady vám pokusím ukázat. Šedul, Pavel Královec uznal svoji chybu udělení redky. Já jsem Fridko viděl červenou kartu, jo, to už jsem viděl, no, za nesportovní chování. Jasně, no, já jsem to sledoval. Celkem mě to sere mrzí. Ale s tím si snad udělám. Život jde dál, tak doufám, že se tam dostaneme někdy příště, no. Jeden hráč přestane hrát dobře, ostatní hráči. Players must play together. Tak tohle je dobrý. Ach jo, tě. Kdo tomu nerozumí, tak ty vás musí to naučit anglicky, no. Co říkáš na nové dresy, Vojta? Tohle už jsem viděl, no. 3-2 s tyhle s West Hamem, to mě nenapadlo. Martin Frýřek, žlutá karta, Pavel Královec. Tak koukám, že tady jsou, na tom jeho redditu teďka. Pousty z toho. Pavel Královec po finále MOL Cupu. Tak je takhle, tohle je fucking true, jako. Jsem kontakt s napenat. Ale taky dobrý, no tohle. Pavel Královec be like. VAR nesmí rozhodnout o žluté kartě, pokud rozhodčí nenařídí červenou a podle VAR se rozhodne udělit žlutou kartu. Pavel Královec. Jo, to se nesmí. Když se zkoumá video, tak se nesmí udělovat žlutá karta, buď to žádná nebo červená. No jo, Roteiro, hochu. Tohle je dobrý. Sice je to repost, ale reposty jsou dobrý, hochu. Reposty jsou dobrý. Sparta dá gol z offsideu. Tak to jsem neviděl. Bar. Ach jo. BG naštívil Českou republiku.
Ne, dobrý, no. To mě zajímalo, kde to je, no. Vypadá jak Česká republika, ale Česká republika to nebude. Kurva bylo. Když víme, co dělá pošťák pět ve svém volném čase. Život na Letné. Sparta se po skvělých výkonech posunul na třetí místo. Táhnou je dvě děti a Libor Kozák. Tady se to dělá prdel, ale oni hrajou dobře. Já si myslím, ty děti Krejčího a toho. Já se teďka omlouvám, jestli říkám pičovinu. Já si myslím, toho Krejčího a Hološka a Kozáka. Tak jak jako... Hrajou dobře ty kluci, mají talent. Tak. Růže jsou rudé, tamhle někdo břepí. Hráči Chelsea, no jo. Jsme stejně dobrý jak hráči Chelsea, no. To je ono. Tak to bylo dobrý. Mě prdele se skromnější. Kdy myslíte, že Vojta dá 100k? Do konce prázdnin, do konce roku, více možný, více než poslední možnosti. Do konce roku, já si myslím, že do konce roku by to, když kolik má? Jo, on má něco, on má 90, něco 6, ne, 98, do konce roku by to mohl dát. Myslím si, že do konce roku to zvládne. Dietrich prostě slovo na hřišti. Tak jo, okresní přebor memes, to asi budu sledovat na Instagramu. Ach jo. Růže jsou rudé, dám si kus salámu. Pak nás porazí, tak dostane na tomu! Jako, nerýmu, jestli to toho řík, ale je to celkem good. Teď růže jsou rudé, to je celkem dobrý. Růže jsou rudé, ten pán se na mě zamračil. Ale snažil jsem se ho vyhodit, ale ten hajzl by mi učilil prdel, kdybych na něj zatlačil. O dva týdně později. Olijanka se prosadil při remíze proti týmu Slavie. Slavia teda. Dobrý, jo. Měl to tady jistotu, jak s tou jsem čet, ale víte, co mě nejvíc sede třeba u tady toho? Ten popisek, jo. Aspoň si to uvědomil. K čemu to je, vole, že si to uvědomil, ten borec? K čemu to je, že si to uvědomil? To už je k hovnu, to je, když už tak má si obhajovat tu žlutou kartu, že jo, proč mu ji dal, ale ne hnedka potom říct, že jo, měl co mu dát červenou, víš co? Aspoň si to uvědomil, jo. Sparta hlásí druhou posilu, kterou je Martin Minčev, historicky první Bulharu na naší lize. 19-letý ofenzivní hráč a reprezentant seniorské reprezentace. Naleznou přestupuje z celku Černomore Varna. Černomore Varna, jo. Tak to je dobrý, Černomore Varma. Varna, nebo jak to tam je, já už si to nepamatuju. Ten název je taky pěkně debilní. Já bych toto ukončil přesně tady na panom Královcovi, jo, krásně, jak se tady dadá. Takže pokud se vám tady to video líbilo, dejte určitě like, můžete napsat, jestli v této sérii bych měl pokračovat. Pokud se vám video teda líbilo, dejte like, napište mi komentář a můžete mi teda napsat, jestli v tomto mám pokračovat, jestli se vám to líbí. Jak říkám, Vojtův kanál máte v popisku, když v popisku asi ne, v kartě, i když on to ale jako nepotřebuje absolutně, ale víte, kdyby ho náhodou někdo neznal a náhodou, když z toho čerpám, z toho jeho redditu, tak aby to bylo fair. Takže jo, pokud se vám video líbilo, dejte like, odběr, komentář, moc mě to podpoří. Já se s váma loučím, děkuji, že mě sledujete a u dalšího videa zatím čus.